Dobrý den, vítám vás u našeho dalšího videonávodu. Dneska jsme v Excelu a podíváme se na trošku pokročilejší funkci když. My už jsme jedno video na funkci když dělali, odkaz na něj vidíte v pravém horním rohu, no a dneska se podíváme na tabulku, kde máme několik produktů, každý ten produkt je v určité ceně, nicméně máme zde dvě měny, které se různě střídají. Jednu je ten produkt v amerických dolarech a po druhé například v eurech. Následně tady ve vedlejší části máme kurzovní lístek, kolik je vlastně jedno euro a kolik je jeden americký dolar. My bychom potřebovali, abychom ve sloupečku E, tedy tam, kde očekáváme české koruny, tak aby se nám automaticky podle jednoho jediného vzorečku zobrazila cena toho daného produktu. Tady jich máme zatím totiž pouze pět, nicméně mohlo bych tam být taky pět tisíc, a potřebujeme tedy vymyslet takový vzorec, který nám bude fungovat jak pro americké dolary, tak pro eura a tím pádem pro všechny produkty, které v té tabulce máme. Jak bychom to asi tak řešili? My potřebujeme totiž nejdřív zjistit, co nám to vlastně celé bude ovlivňovat. No a ovlivňovat to totiž bude ta měna. Kdybychom to chtěli spočítat jen tak mimo Excel, tak se taky budete muset nejdříve zamyslet nad tím, jestli produkt je tedy v amerických dolarech nebo v eurech a podle toho, jestli je v amerických dolarech, tak potom budete násobit vlastně cenu toho daného produktu kurzovním lístkem, respektive kurzem té dané měny. Pokud nebude v amerických dolarech, tak bude v eurech, protože tady máme jenom dvě měny a tím pádem budeme opět cenu produktu násobit ale kurzem eura. No a tohle to potřebujeme nějakým způsobem tedy převést do Excelu. Použijeme na to funkci když. Kliknu si tedy tam, kde budu chtít výsledek, a na záložce vzorce ve fialové kategorii logických funkcí si vyberu funkci když. Funkce když, jak už jsem zmiňoval v tom videu, které jste viděli a které znovu připomínám v pravém horním rohu, tak funkce když je stojící na podmínce. My musíme určit totiž, jakou podmínku použijeme, pro ty jednotlivé výpočty. Podmínka je, že tady v bunce D5 by měl být tedy text jedné z těch měn. Já si vyberu například USD. Vzhledem k tomu, že se jedná o text, tak to musím uvést do úvozovek, tak aby to bylo správně. A vidíte, že už mi rovnou Excel říká, že je to pravdivé, protože na bunce D5 je opravdu hodnota USD. Co se bude dít, když to je tedy pravdivé? No tak v takovém případě cenu toho daného produktu já budu násobit kurzem těch amerických dolarů. To znamená buňkou H5. Nicméně tady pozor, pokud půjdeme do ne, tedy když nebude ta měna americký dolar, tak budeme ovšem ten samý produkt násobit ale kurzem eura. A ještě to není úplně všechno, i když tady už to tak jako vypadá. Není to všechno z toho důvodu, že pokud bychom potom stáhli ten náš výsledný vzoreček, tak by nám to přestalo fungovat, protože buňky H5 a H4 jsou vedle a budou stále na jednom a tom samém místě. No a znovu připomínám video, které máte odkaz v pravém horním rohu, kde jsme se bavili o takzvaných absolutních adresách, a my tedy potřebujeme jak bunku H5, tak bunku H4 uzamknout pomocí tzv. absolutní adresy, a to je pomocí klávesy F4. Takže dosáhneme toho, aby to bylo zapsané jako $h, $5, a potvrdíme OK. Nyní už můžeme stáhnout dolů, a máme výsledek jasně hotový. Je už ve finále jedno, jestli tady máme. Těch našich pět produktů, anebo pět tisíc, protože, jak vidíte, tak ve všech těch buňkách je jeden a ten samý vzoreček, ten vždycky zkontroluje, v jaké měně je ten daný produkt, a podle toho vynásobí cenu toho produktu kurzem dané měny. Tak to je všechno. Pokud vám to přišlo složité, tak nezoufejte, klidně můžete napsat, já vám rád poradím. No a mějte se zatím pěkně. Na viděnou. Tak a kam dál? Líbí se vám naše videa? Tak se přihlašte k odběru dalších, ať vám žádné neunikne. Můžete se u nás také podívat na další video, nebo nás podpořit na Facebooku. Děkujeme vám!